francouzský dokumentární film z cyklu Rudí vládcové. 11. srpna 1918. Telegram pro vedení bolševické strany v Penze. Soudruzi, rolnické povstání, které vypuklo v 5 vašich oblastech, musí být potlačeno. Žádné slitování. Spoléhám na vás, že zajistíte, aby obyvatelstvo v okruhu 150 km bylo svědky této akce a aby se lidé chvěli, když pochopí, že bolševici budou zabíjet všechny krvelačné kulaky. Odpovězte obratem, že tato zpráva byla přijata a proveďte rozkazy v ní obsažené. Lenin. Postscriptum. Sežeňte víc bezohledných lidí. Autorem tohoto telegramu je klíčová osoba světových dějin. Lenin. Jeho jménem povstali milion lidí, aby změnili svět. A miliony také proto zemřeli. Díky tomu, že dnes máme přístup k archivům a díky svědectví lidí, kteří byli ochotni promluvit, se nám podařilo sestavit portrét otce ruské revoluce. Tento portrét boří všechny mýty, které o něm kolují. Exponovat Lenina znamená rozkrýt celé století, jeho ambice, utopie, iluze a barbarství, vše ve jménu ideologie. Leninovo tajemství. ...1870 až 1900. Chlapec z lepších středních vrstev, obklopený pohodlím. Všechno začalo v Simbirsku, v malém provinčním městečku v srdci Ruska. Simbirsk leží na volze asi 700 kilometrů od Moskvy. Tady se narodil 20. dubna 1870 Vladimír Iljič Uljanov. Byla to dobře zaopatřená rodina se 6 dětmi, velice vzdálená proletářskému obrazu, jak jej podávají oficiální životopisy. Lenin měl ruské předky, ale měl v sobě také mongolskou, německou, židovskou a švédskou krev. I to bylo dosud zatajováno. V Simbirsku je možno najít nejméně 7 domů, kde Uljanovovi žili. Stěhovali se totiž s každým novým rodinným přírůstkem. Uljanovovi trávili každé léto na svém venkovském sídle v oblasti, kde se stavěly dači pro provinční úředníky. Čas trávili procházkami nebo společným čtením knih. Otec, Ilja Nikolajevič, byl váženým státním úředníkem. Dělal kariéru a bylo jeho povinností zachovávat dekorum. Měl poměrně vysoké postavení, byl vrchním školním inspektorem celé provincie. V Simbirsku a okolí se stýkal s tou nejlepší společností. Rodina se snažila udržovat určitou úroveň. Ilja Nikolájevič zval do svého domu nejen kolegy a studenty, ale podle dobové dokumentace přijímal také duchovní. Během svého působení jako vrchní školní inspektor a ředitel školy se setkával s řadou lidí a navazoval vztahy. Dá se říct, že se přátelil s řadou různorodých lidí. V raných letech Leninova života nenajdeme nic, co by ukazovalo na jeho pozdější kariéru. Byl dobře vychovaný, vzdělaný a byl to dobrý student. Rodina byla poměrně zbožná a přestože oficiální prameny tvrdí, že v Simbirsku existovala revoluční aktivita, ve skutečnosti tam žádná nebyla. Olga Uljanovová je Leninovou neteří, je dcerou jeho nejmladšího bratra Dimitrije a je jedinou dosud žijící Leninovou příbuznou. A zde... Tohle je fotografie z roku 1922, kdy jsem se narodila. 1922. A tohle je moje matka Alexandra Fjodorovna. Drží mě na klíně. A tohle je Vladimír Iljič a Viktor Uljanov.
Uljanovovi děti byly velice sečtělé. Měli přístup k různým politickým a vědeckým publikacím. Jejich otec však nikdy nepropagoval revoluční myšlenky a sám nikdy nebyl politicky činný. Nikdy nikoho nenutil, aby se z něj stal rebel. Otec umřel, když Vladimírovi bylo 16. Následujícího roku přišel blesk z čistého nebe. Jeho starší bratr Alexandr byl zatčen v Petrohradě a obviněn z účasti na plánování atentátu proti carovi. Alexandr byl odsouzen k smrti a 8. května 1887 byl spolu s dalšími 5 spoluviníky oběšen v zlověstné Schlüsselburské pevnosti, která stála na břehu Nevy. Alexandrova poprava měla hluboký dopad na mladého Vladimíra. Historik Valentinov soudí, že svět by byl nikdy neslyšel o Leninovi, kdyby nedošlo k popravě jeho bratra. Bratrova poprava rozhořčila Vladimíra natolik, že se rozhodl stát revolucionářem. Byl zatčen, vězněn a poslán na 2 roky do vyhnanství na Sibiř. Tam se oženil s Nadeždou Krupskou, militantní socialistkou. Exil, Leninova radikální doktrína si razí cestu vpřed. V roce 1900 Vladimír Uljanov opustil svou vlast a dalších 17 let strávil za hranicemi. Dal si jméno Lenin a nejprve se usídlil v Ženevě, kde žila velká skupina ruských revolucionářů v exilu. Lenin trávil čas agitací pro ruskou sociálně demokratickou stranu. V té době formuloval svou doktrínu. Odmítnutí demokracie, diktatura proletariátu a jeho strana jako předvoj revoluce. Vydal spis o svých úmyslech a proklamoval jej na různých konferencích a seminářích, aniž by mu v tom úřady nějak bránili. Jeho osobní složka byla uložena na policii v Bernu. Podle ní je to zákonu dbalý emigrant, respektující zákony hostitelské země. Je to poměrně tenká složka. Z té doby toho o Leninovi mnoho nevíme, protože byl poměrně neznámý. Jen jsme se podivovali, jak švýcarské úřady sledovaly jeho bolševickou činnost. To je skutečně zajímavé. Podle toho, co jsem slyšel od lidí, kteří ho znali, Lenin měl neotřesitelnou víru ve svůj cíl. Věřil v možnost změnit svou zemi a její režim. Ta víra vyvolávala obavy u jeho soudruhů, kteří neměli v sobě to fanatické přesvědčení, že je možno v Německu a v Rusku uskutečnit revoluci. Leninovi autoritativní způsoby vynikly zvláště v okamžicích, kdy přesvědčoval jiné o svých názorech. V článcích a pamfletech publikovaných ve Švýcarsku se Lenin vůbec nezmiňuje o demokratické revoluci. Stál v opozici proti většině ruských sociálních demokratů a zvláště pak proti menševikům v čele s Martovem. Martovova neteř Tamara vzpomíná. Strýček Martov byl zásadový člověk a podle jeho názoru byl Lenin darebák. Ve vzájemných rozhovorech se Lenin vždycky snažil lidi ponižovat. Lenin vždy staral se držet se na vysotě. Martov byl skutečný a oddaný demokrat. Podle něj má každý muž a každá žena právo na svůj vlastní názor a má právo vyjádřit své myšlenky. S tím Lenin nesouhlasil. Podle něj se o rozhodnutích ústředního výboru nediskutovalo. Všichni se museli těmto rozhodnutím podrobit. Situace v Rusku se dál vyvíjela a v roce 1905 spontánně vypukla revoluce,
když vzbouření námořníci vyvěsili rudou vlajku na křižníku Potěmkin. Aristokratický vyhnanec Lenin této revoluci nedůvěřoval a k jeho návratu do Ruska došlo až na podzim. Povstání v prosinci 1905 car krvavě potlačil. Násilí, které následovalo, stejně jako pocit porážky, byly tak intenzivní, že to otřáslo vírou i těch nejkovanějších revolucionářů. Pro Leninovu vizi to byl další stimul. Revoluci nemůže provést lid, protože je to práce pro profesionály. Okamžitě se vrátil do Evropy a v Longjimo na pařížském předměstí založil školu pro revolucionáře. Místo se nezměnilo. Leninova škola byla tamhle vzadu. Byla to kovářská dílna a je tam dodnes. Taková ironie. Vzadu byla úniková cesta pro případ policejní razie. Dva nouzové východy. Kdekoliv Lenin pracoval, všude to bylo stejné. Bezpečnost především. August Gillot tam v těch dobách chodíval a hrál si ve dvoře. Znal majitele, který ty místnosti Leninovi pronajal. Dopravit do Francie lidi z Moskvy a Petrohradu, o ruském venkovu ani nemluvě, to nebyla vůbec jednoduchá záležitost. Ale dokázali to. A když se podíváte na ty revolucionáře, kteří tady chodili do školy, uvidíte několik známých tváří z první Leninovy vlády z roku 1917. Je to neuvěřitelné, ale školili se právě tady. Současný majitel je pravnuk Leninova domácího, Leon Dichon. Řekl mi, že tady měli školu, viděl je přicházet a odcházet. Navzájem se zdravili a podobně. Ano, tady to bylo, ale jaká to byla škola, to vám nemohu říct. Snad to byla škola revoluce, dědeček mi neřekl podrobnosti. A skutečně to byla škola revoluce. Vyučoval se tu marxismus, propagandistické metody a pravidla konspirační práce. Byla to první škola tohoto druhu v dějinách. Studium revolučního boje v metodologickém a profesionálním kontextu. Když tak o tom přemýšlíte, bylo to od nich mazané. Bylo to tam? Ano, byli tam všichni, v prvním patře, v každém pokoji jich bylo několik. Mezi těmi 14 posluchači byli budoucí vůdcové revoluce. Po dvouměsíčním kurzu se vrátili do Ruska, kde zaseli sémě nepokojů a odporu. Lenin odjel také. Ale jako exulant byl nucen se usídlit v Krakově, v rakouské části Polska, blízko ruských hranic. Byl to důležitý okamžik v Leninově životě. Kritický okamžik nejen v jeho politickém, ale i osobním životě. Zamiloval se. V polských Tatrách si pronajal dům a spolu s Krupskou, svou ženou, a s Inés Armandovou, mladou, ale dlouholetou militantní komunistkou, chodil na dlouhé horské túry. Z přátelství, které zpočátku cítil k mladé Inés, se postupně vyvinul milostný vztah. Leninův poměr s Inés byl utajován po celých 80 let. Ve stranických archivech jsme našli dva dokumenty, které jsou potvrzením jejich vzájemného vztahu. Nejprve tu máme dopis, který Lenin psal z Paříže. Miláčku, těžko snáším bolest způsobenou naším odloučením. Tehdy v Paříži jsem se do tebe ještě nezamiloval. Kdybych tě tak mohl vidět, jen vidět, ani bych tě nemusel políbit. Inés napsala na konci svého života do svého deníku. Zbyl mi cit jen pro mé děti a pro Vladimíra Iljiče. Krupská věděla docela přesně, co se děje. Dalo by se tomu říkat milostný trojúhelník. Ano, byla to láska, dnes je to jasné. Taky víme, že mezi Leninem a Krupskou se mluvilo o rozvodu. Krupská navrhla Leninovi rozvod. Bylo to těsně po říjnové revoluci, ale Lenin to odmítl. No, Lenin od rozvodu odkazal se.
srpnu 1914 vypukla v Evropě světová válka. 7. srpna toho roku byl Lenin v Polsku zatčen a obviněn ze špionáže pro Rusko. Stanislavu Sječkovi je dnes 100 let. V Novém Targu seděl ve vězení spolu s Leninem. Lenin, ano, toho jsem znal. Byl se mnou ve vězení, jenže já jsem byl tehdy ještě malý kluk. Pásl jsem dobytek pro jednoho sedláka z Kopěnce. A když vypukla válka, všechny lesy byly vypáleny. Stejně tak, jako všechno ostatní. A já jsem taky založil oheň, jenom tak, pro legraci. A tak mě zavřeli. Byl jsem ve vězení v roce 1914. Bylo mi tenkrát jenom 16. Tehdy jsem končil školu. Byl jsem v celé v Novém Targu a on tam byl taky. Byl tam s ním ještě někdo. Protože jsem byl nezletilý, dostával jsem trochu víc jídla, jenom o několik deka víc, ale nebylo to dost. Byla tam nějaká žena, sekretářka té paní, co chodila za Leninem a občas mi dala kus chleba. Byl jsem zavřený 5 týdnů. Lenin o něco méně. Mezi rokem 1914 a 1916 Rusové prohrávali jednu bitvu za druhou, ale v Rusku vůdcové revoluce souhlasili s válkou z vlasteneckých důvodů. Lenin sám doufal, že Rusko válku prohraje. Věděl, že porážka, která Rusko oslabí, by zároveň zvýšila možnost uskutečnění revoluce. Ale ve skutečnosti nevěřil, že by se to povedlo. V lednu 1917 uvedl v jedné ze svých řečí ve Švýcarsku, že nevidí bezprostřední příležitost k revoluci. Neřekl to přímo, ale prohlásil. My, staří bolševici, se revoluce pravděpodobně nedožijeme. A když k ní došlo, překvapilo ho to. Dověděl se o tom náhodou z novin. Překvapilo ho to ne proto, že v tu dobu nebyl v Petrohradě, ale proto, že na to sám nebyl připraven. A tím, že on ubežděný v tom, že vladeje instrumentem, nebyl připraven. On, který kontroloval detonátor, bolševickou stranu, předvoj revoluce, náhle nebyl připraven. I думаю, что это было для него не в меньшей степени. Myslím, že to bylo jeho největší životní ponížení. Позором, чем другие какие-то ситуации, которые случались в его жизни. Německo pomáhá Leninovi dostat se k moci. Lenin se mýlil. Válečná bída převládla a 28. února 1917 se stalo to, co Lenin považoval za nemožné. Vypukla revoluce. V Petrohradu došlo k povstání. Car se vzdal trůnu a do čela nastoupila prozatímní vláda. A opět s tím Lenin neměl nic společného. Ale dějiny měly projít rozhodnou změnou. Německo se rozhodlo využít Leninovy osoby k vlastnímu prospěchu. Když se německý ministr zahraničí zeptal svých náčelníků štábu, jestli by se Leninovi mělo pomoci, všichni byli pro. Pomoc Leninovi se stala absolutní nutností. Lenin byl právě tím člověkem, kterého Německo potřebovalo. Pokud by mu pomohli, Lenin by mohl uskutečnit své plány a to by přineslo Německu neocenitelné výhody. Oslabené Rusko to byl pro Německo oslabený nepřítel. A pro Lenina to znamenalo, že by se mohl pokusit v oslabeném Rusku převzít moc. Měli tedy společný cíl. S tímto vědomím Němci zorganizovali pro něj a pro další bolševické vůdce návrat do Ruska vlakem. Byl tu ovšem problém. Jak se ten vlak dostane přes Německo, aniž by bylo prozrazeno tohle spojení? Lenin měl nápad. Stačí předstírat, že dveře vagonu jsou zapečetěné. A tady se dostáváme k dlouhotrvající kontroverzi. Byly dveře toho vagonu skutečně zapečetěné?
Nesvíme, že nebyly. Jednoduše byly zamčené, aby se cestující nemohli volně procházet, dokud byl vlak v Německu. Komunisté odjakživa tvrdili, že ten vůz byl zapečetěn, aby nebyla prozrazena spolupráce Němců. Ani tohle však není pravda. Je to mýtus. Dnes víme, že ve vagónu bylo 30 příslušníků této skupiny, Švýcar Fritz Platten a dva němečtí důstojníci, kteří seděli v jiném kupé. Podívejme se na dopis generála Ludendorffa, zástupce císařova náčelníka generálního štábu. Je adresován náčelníkovi vojenské zpravodajské služby. Ludendorff mu blahopřeje k úspěšné spolupráci s Leninem. Zdůraznil, že tento úspěch byl korunován Leninovým návratem do Ruska. Podepsán Ludendorff. Po příjezdu do Petrohradu Lenin nevěřil vlastním očím. Očekávali ho tisíce dělníků a vojáků a on okamžitě vyzval k zahájení světové socialistické revoluce, ve kterou ještě několik týdnů předtím vůbec nevěřil. Největší uspokojení měl z toho, že jeho protivníci nevyužili jeho nepřítomnosti a neskompromitovali ho. Přišel přesně ve správnou chvíli a teď se mohl zúčastnit hostiny. Největší strach měl z toho, že by dělnická strana byla založena bez něho. To se však nestalo. Obával se také, že po návratu do Ruska bude mít potíže. Ani to se nestalo. Lenin byl překvapen omezeností prozatímní vlády. Překvapilo ho, že nebyl zatčen, buď ve vlaku nebo při příjezdu. V takzvaném zapečetěném vagóně neustále opakoval, zatknou nás, nezatknou. To, že Lenin nebyl zatčen, mělo svůj důvod. V zemi panoval zmatek a chaos. Kerenský, který stál v čele prozatímní vlády, nezvládl revoluční vlnu. Vláda vyhlásila svobodu tisku a pro Lenina to byl dar z nebe. Bolševici vytiskli miliony propagačních letáků a začali vydávat 41 novin, z nichž nejznámější byla Pravda. Přes 500 000 výtisků denně opouštělo moderní rotačky, které byly zakoupeny za peníze německé tajné služby. Dnes víme, že německá vláda podporovala bolševiky a dala jim několik milionů německých marek, aby jim pomohla zahájit ruskou revoluci. Peníze byly určeny také na rozdmýchávání revoluční atmosféry. Existují nezvratné důkazy. Například tenhle dokument. Je to příkaz německé vlády ministerstvu financí, cituji. Uvolněte 5 000 000 marek na bolševickou propagandu v Rusku. Tohle je jen jeden z důkazů, existuje jich víc. Celá řada jiných dokumentů potvrzuje, že bolševické hnutí bylo financováno německou vládou. Cíle německých náčelníků štábů jsou jasné. Kdyby se bolševici zmocnili vlády a souhlasili s uzavřením míru s Německem, válka by pokračovala dál jen na jediné frontě, na francouzské. Francouzská vláda tušila, jaké jsou německé záměry. Nařídila tajným službám, aby se dostali na kloub vztahům mezi bolševiky a Německem. Naše pátrání nás dovedlo až ke zprávám francouzské tajné služby. Co nám ukázali? Například v této zprávě čteme. Mezi březnem a červencem 1917 Rusko obdrželo přibližně 37 000 000 rublů z různých švédských, norských, dánských a finských bank. Následuje rozpis podle jednotlivých bank.
Pod rouškou legitimních obchodních aktivit německá tajná služba posílala peníze na konta, která bolševici založili v neutrálních zemích. Tyto dokumenty byly zaslány Albertu Thomasovi, francouzskému ministru zbrojního průmyslu. Ten je obratem poslal Kerenskému, ruskému premiérovi. Kerenský okamžitě nařídil zatknout Lenina pro špionáž. Lenin se uchýlil do ilegality a začal nosit paruky. Vystupoval pod jménem Ivanov. Po útěku do Finska se on a Zinověv schovávali ve Strubu poblíž vesnice Razliv, která leží 3 kilometry od ruské hranice. Později jim pomohl sedlák, militantní bolševik, který je ukryl ve své stodole. Bylo to uprostřed léta a v chatě bylo vedro jako v pekle. Málo kdy se jim zřejmě podařilo vyjít ven. Jakmile zaslechli nějaký hluk, měli pohotovost. Trávili čas v podkroví a z okna sledovali okolí. Co by se stalo, kdyby Lenin a Zinověv byli v té chatě odhaleni? Byli by okamžitě zastřeleni. Proč? Byla válka a oni byli špioni. V říjnu 1917 vypuklo v Petrohradě povstání. Lenin se urychleně vrátil z Finska a tentokrát se rozhodl, že čas a situace dozrály natolik, že je na čase riskovat. Nařídil zaútočit na Zimní palác, sídlo prozatímní vlády. Autentické záběry z tohoto útoku, s nímž stojí a padají sovětské dějiny, neexistují. Známe jen asi tucet filmů, které sovětská propaganda pořídila dodatečně. Epický obraz zachycený na těchto sfalšovaných dokumentech nemá nic společného se skutečnými událostmi, tak, jak je prožil Michail Gurevič. Zúčastnil jsem se útoku na Zimní palác, kde Kerenského vláda právě vyjednávala s Antonovem Ovsejenkem. Byl jsem v davu, který podnikl ten útok. Pro mě byla nejzajímavější ženská brigáda, která měla za úkol bránit Kerenského vládu. Jakmile se rudé gardy objevily ve dvoře, všichni zmizeli a ženská brigáda se rozprchla. Nesetkali jsme se vůbec s žádným odporem. Nikde nikdo. Vyběhli jsme nahoru do místnosti, kde zasedala vláda a Antonov Ovsejenko ji vyzval k abdikaci. Leninův trik přinesl své ovoce. Bolševici byli sice v menšině nejen v Rusku, ale i uvnitř revolučního hnutí. Byli však dobře organizováni. Díky věrným následovníkům, kteří ho podporovali, se Lenin protlačil do čela první dělnicko-rolnické vlády. Ve skutečnosti však triumfovali profesionální revolucionáři. V první proletářské vládě v dějinách byl jen jeden dělník, Šliapnikov. Především však bylo třeba získat další lidi. Slíbené volby skončily chaoticky a způsobily ve straně rozkol a zmatek. Ze 703 míst v parlamentu jich bolševici získali jen 168. Lenin však nepovolil. 18. ledna 1918 se měl sejít parlament, tedy Duma, a Lenin vydal rozkaz, aby byl Taurický palác obklíčen. Ruská demokracie vydržela jen 24 hodiny. Ještě předtím, než došlo k zasedání v Taurickém paláci, ostatní politické strany došly k názoru, že bolševici mají na mále a že jejich politické aktivity ukončí právě zasedání nového parlamentu, kde byli v menšině. To se však nestalo. Bolševikům bylo jasné, že jediným řešením je okamžité rozpuštění parlamentu. Jejich jednání bylo tedy výsledkem historické nutrosti. Pokud by neudělali, co udělali, sovětské dějiny by prostě neexistovaly. Můžeme říci, že tehdy a tam vznikla sovětská diktatura? Zcela určitě. Vliv bolševiků se však omezil jen na Moskvu a Petrohrad. Byl nedostatek zásob a jídlo se dalo opatřit jen s obtížemi. Lenin byl osamocen a na události v ostatních částech Ruska neměl žádný vliv. Frontová linie se rozpadala stejně tak, jako armády, které ji měly držet.
Vojáci se bratřili s Němci. Aby se udržel u moci, Lenin se rozhodl kapitulovat přesto, že většina členů stranického vedení s ním nesouhlasila. Mírové rozhovory v Brest-Litevsku pokračovaly rychlým tempem dík Leninově direktivě, aby Trockij podepsal Němcům cokoliv a za jakoukoliv cenu. Mírová smlouva byla nakonec podepsána a Rusové přijali všechny německé podmínky. Rusko ztratilo třetinu obyvatelstva, třetinu zemědělské půdy a 3/4 svých zásob železné rudy a uhlí. Lenin byl spokojen, i když za to zaplatil obrovskou cenu. Pro svůj další krok totiž potřeboval volnou ruku. Tím dalším krokem byla likvidace všech, kdo nesouhlasili s revolucí. V praxi to znamenalo občanskou válku. Jak se ukázalo, byla to nejkrvavější občanská válka v dějinách. Lenin vymyslí a zavede rudý teror. Bělogvardějské armády postupovaly na Moskvu ze 3 směrů a Němci pochopili, že pokud Lenin padne, válka bude pokračovat. A tak Lenin znovu získal jejich pomoc. Německý velvyslanec v Moskvě odeslal v červenci 1918 následující telegram. Provádění dohody mezi Německem a Ruskem vyžaduje měsíčně 3 miliony marek. Tato suma by se mohla i zvýšit, pokud by to situace vyžadovala. Bolševická diktatura byla v nebezpečí. Lenin vyhlásil nové heslo. Situace je výjimečná a my musíme zahájit výjimečný teror. A přesně to se stalo. Aby mohl provádět svůj teror, potřeboval lidi a zásoby. Začal s nucenými odvody tisíců rolníků do řad Rudé armády. Speciální jednotky pročesávaly krajinu, zabavovaly dobytek a obilí. První bolševické výnosy se týkaly míru a půdy. Místo míru vypukla občanská válka a místo půdy přišly konfiskace. Měli rolníci pocit, že byli zrazeni? Ovšem, když skončila válka, čekali, že se vrátí domů. Místo toho museli znovu do boje, tentokrát do občanské války. Nepřítel se těžko rozeznával a někdy bojoval bratr proti bratru. Okolí Jaroslavly, 400 kilometrů od Moskvy, rolníci odmítli vstoupit do armády. Tisíce se jich ukryli v lesích, odkud je bolševici museli vyhnat. Byl to skutečný hon na lidi. Uljaně Morozovové bylo tehdy 8 roků. Zažila den, kdy bolševické hordy dorazily do jejich vesnice. Shromáždili všechno zbylé mužské obyvatelstvo vesnice. Ti se bránili, tak je bolševici odvedli do jedné z budov a začali jim svými šavlemi stínat hlavy. Jednomu ze zajatců se podařilo uniknout a když bolševici odešli, odplížil se domů. Byl to jediný člověk, který přežil. Já jsem ho znala a jednoho dne jsem se ho zeptala, otče Koljo, řekněte mi, co se vlastně tenkrát stalo. Začal vyprávět o tom, že nikdo z vesničanů se nechtěl podrobit, následovat a podpořit bolševiky a vstoupit do Rudé armády. Taková situace byla pro Lenina nepřijatelná a výsledkem byl zvýšený teror a postupné vyhlazování rolnických vrstev. Byla vytvořena speciální armáda pro odvetné údery proti obyvatelstvu. Velitelem byl generál Tuchačevský. Vojáci používali během odvetných opatření otravný plyn a likvidovali celé rodiny. Rukojmí stříleli nebo je brali do zajetí. A konfiskovali majetek lidí označených jako potenciální účastníci povstání. Říkalo se tomu proletarizace. Znamenalo to, že rolníci se stanou proletariátem celé vesnice. Takové
Ve většině případů vláda zabavila rolníkům veškerý dobytek a zásoby obilí a zbavila je tak základních životních prostředků. Výsledkem těchto akcí byla skutečnost, že na konci roku 1920 30 milionů Rusů žilo v podmínkách hladomoru. 5 milionů lidí zemřelo hladem. V některých oblastech se rolníci museli živit masem z mršin a dokonce byly hlášeny případy kanibalismu. Tím, že Lenin nechal ruské rolníky vyhladovět, dosáhl dvojího úspěchu. Spacifikoval oblasti, kde narazil na opozici a současně srazil na kolena jedinou překážku na své cestě k moci – pravoslavnou církev. V dlouhém dopise politbiru Lenin jasně nastínil svou vizi. Zoufalství vyvolané hladem změní přístup obyvatelstva. Je to jediná cesta. Závěrem dodávám, že teď nastal ten správný okamžik zabrat všechen církevní majetek a zlikvidovat duchovenstvo rozhodným a bezohledným způsobem. Čím více věřících rozdrtíme, tím lépe pro nás. Podepsán Lenin. Leninovy příkazy byly splněny do písmene. Církevní majetek byl zabavován pod záminkou, že musí být prodán, aby bylo možno zakoupit jídlo pro obyvatelstvo. Kněží byli zatýkáni, vězněni a bez soudu popravováni. Dva předci otce Dimitrije byli za Lenina popraveni. Nikdo nezná skutečný počet obětí. Odhadl bych to na několik tisíc kněží a mnichů. Byly mezi nimi také ženy? Ovšem, nejen řádové sestry, ale i ženy, které prodávaly v kostelech svíčky. Velmi často to byly obyčejní lidé, kteří prostě chodili do kostela zpívat. Je důležité poznamenat, že konfiskace církevního majetku se děla tak, aby to podněcovalo obyvatelstvo k agresivním akcím. Vojáci se dostavili s rozkazem k domovní prohlídce a začali v kostele rabovat. Na poplach se rozezněly zvony a všichni se zbíhali k ochraně kostela. To ovšem vedlo ke srážce s vojáky a poté, co byli identifikováni vůdcové rebelie, vojáci je zatkli a popravili. Trockého synovec se jmenuje Valerij Bronštejn a žije v Moskvě. Po několik let se pokoušel identifikovat Leninovi často zcela anonymní oběti. Zvlášť ho zajímal Donský hřbitov, kde je možno nalézt několik hromadných hrobů. Složky jsou k dispozici rodinám, které se snaží vysledovat své rodokmeny a nalézt předky, kteří zmizeli bez stopy. Cvetkov Aleksandr bezpartijní zastřelen. Matěj Georgievič Mikelovič Marfej, narozen 1898, syn carského plukovníka, zastřelen v roce 1923. Tohle je popel lidí různého původu. Jsou tady známí lidé, stejně jako úplně neznámí. Urození, šlechtici a bývalí důstojníci, stejně tak jako lidé zatčení pod různými záminkami. Byli obviněni ze všeho a z ničeho. Někteří dokonce ze špionáže. Studenti, duchovní, učitelé, dělníci. Ano, i dělníci. Miláčci revoluce. Tato epizoda byla úmyslně vypuštěna z oficiálních sovětských dějin. Tam se totiž nedočteme, že žebrácké mzdy a železná pěst diktatury otevřela dělníkům oči a dohnala je k tomu, aby se uchýlili k jediné zbrani, kterou mají, ke stávkám.
Lenin prokázal jako vždy svou záludnost, nezaváhal. Aniž by hnul brvou, odchýlil se od socialistické doktríny, kterou měl dodržovat, a použil armádu k potlačení stávek, zrušil práva odborů a stávkující dělníky označil za dezertéry. 12. února 1920 napsal v Pravdě. Nejvhodnějším místem pro stávkující, pro ty červy, pro ty zbabělé komáry jsou koncentrační tábory. Lenin své slovo dodržel. Po celé zemi proběhly razie. Stávkující dělníci a potenciální nepřátelé revoluce byli zatýkáni a často popravováni bez řádného soudu. Ostatní skončili v přeplněných věznicích. A když už ani tam pro ně nebylo místo, Lenin vymyslel pro tisíce mužů, žen a dětí deprimující řešení, při kterém mrazilo v zádech. Nechal je odvléct do koncentračních táborů. Archivní záznamy a dokumenty týkající se Leninovy politické činnosti jsou uloženy v jednom z moskevských sklepních archivů. Mezi 35 tisíci dokumentů podepsaných Leninem najdeme výnos datovaný v březnu roku 1919. Tento výnos se stává zákonem a potvrzuje zřizování koncentračních táborů a táborů nucených prací. Pro každou oblast jeden. Podepsán Vladimír Uljanov Lenin. Výnos je současně podepsán Felixem Dzeržinským, náčelníkem politické policie. První tábory byly zřízeny v zabraných klášterech. Později, v roce 1921, politbyro nařídilo postavit tábor pro 20 tisíc lidí na dalekém severu, v Uchtě. Měli tam být uvězněni rolníci, dělníci a vzbouření námořníci. Přesně tak, jak to Lenin předpověděl, pluh revoluce bude udržovat Rusko pod stálým tlakem. Lenin uvádí v život světovou revoluci. Leninovi zbývalo splnit poslední ze svých cílů, na který se soustředil už v exilu. Zahájit světovou revoluci. Hrstka mužů, kteří se dobře bavili na kremelském schodišti, založila v červenci 1919 komunistickou internacionálu. Byly před bojem tajné operace, která měla změnit chod dějin. Svým druhům, profesionálním revolucionářům, Lenin vytýčil konečný cíl. Toto je původní nahrávka. Ti z dělníků, kteří zůstali věrni revoluci a zbavili se kapitalistických okovů, se ode dneška nazývají komunisté. Solidarita dělníků sílí po celém světě, v mnoha zemích vítězí síla Sovětů. Nebude to dlouho trvat a komunismus dobude celý svět. Jsme svědky zrodu Federativní republiky celosvětových Sovětů. První podmínka světové revoluce. Prostředky, které světí cíl, nesmí být prozrazeny. Evropa i Amerika se stavěly vůči Leninovi nepřátelsky a on se rozhodl, že jim ukáže tvář, kterou si měli zapamatovat. Pro mezinárodní konferenci v Janově dal Molotovovi tyto instrukce. Z dokumentu, který bude prezentován cizincům, odstraňte jakoukoliv zmínku o násilné a nevyhnutelné revoluci nebo o krvavém boji, který bude následovat. Strana 2, řádky 2 a 3. Kompletně vymažte pasáž, která se týká našich historických perspektiv a kde se říká, že další světové války jsou v budoucnu nevyhnutelné. Lenin, aby uspokojil svou posedlost revolucí, byl připraven rozpoutat celosvětový konflikt. Porážka v roce 1918 a abdikace císaře vyvolaly v Německu anarchii. Zima, hlad a bída byly živnou půdou revoluce, která se rychle šířila po celé zemi.
Německá komunistická strana byla jediná v Evropě, která měla solidní organizační strukturu. Němečtí komunisté dostávali své příkazy z Moskvy. V létě 1923 bolševičtí vůdcové rozhodli, že dozrál čas a že je třeba odstartovat v Německu revoluci. Jejím cílem mělo být založení Sovětské republiky, která měla spojit Německo s Ruskem, což znamenalo sjednocení 200 milionů proletářů. Velitelem plánované revoluce byl Trockij. Jeho prvním krokem bylo vyslání elity bolševických generálů do Německa. Dnes víme, že Stasov, Tuchačevský a Putna se ilegálně dostali do Německa, aby podpořili boj německých soudruhů za vítězství proletářské revoluce. Měli pomoci při organizaci povstání? Rozhodně. Aby mohli podpořit povstání v Hamburku, Tuchačevský, Putna a několik dalších důstojníků odjelo do Německa na falešné pasy a pod falešnými jmény, řekněme pro obchodní účely. Každý z nich měl falešné jméno. Trockij plánoval soustředění sovětských sil na polských hranicích pro případ, že by povstání potřebovalo posily. Bolševici rovněž zajistili velké množství obilí, které bylo určeno pro zásobování německého obyvatelstva. ...21. října komunisté vyhlásili generální stávku, ale bolševický stín v pozadí sjednotil německou armádu, policii a sociální demokraty a stávka skončila neúspěchem. Potvrdilo se, že Německo chce zůstat Německem. Jen Hamburg byl výjimkou. Až po 30 hodinách intenzivních pouličních bojů se armádě podařilo povstání potlačit. Pokus o další rudý říjen skončil neúspěchem. Skončil v troskách, stejně jako Leninův sen, ve kterém se viděl, jak projíždí Evropou na bílém koni a v ruce třímá rudý prapor. Smrt bez lítosti a výčitek svědomí. Městečko Gorkij leží 40 kilometrů od Moskvy. Tady od roku 1921 Lenin trávil většinu času v částečné izolaci ve svém impozantním sídle. Trpěl sice arteriosklerózou, ale s přestávkami pokračoval ve svých nespoutaných sexuálních výbojích. Často také trávil dny procházkami do městečka, kde tu a tam promlouval s vesničany, s rolníky, které nikdy nepoznal, a který jim nikdy nerozuměl. Klavdii Šulginové bylo v té době 11. Jednoho dne Lenin navštívil její rodiče. Otevřely se dveře a vešel Lenin. Na zápraží si sundal čepici. Sedl si k nám ke stolu a začal mluvit. Привітуйте його. І значит, он прошёл к столу. Шапку снял, шапку он там снял на пороге. Když в лампах došel Петролей, zeptali jsme se ho, jestli by nám mohl zařídit instalaci elektřiny. Řekli jsme mu, jak je dnes těžké sehnat Petrolej. Slíbil, že nám pomůže. Он согласился. Ну что ж, говорит, помогу. Tohle se stalo v lednu. Během zimy nám poslal dřevo na sloupy a elektrické kabely a na jaře se začalo s instalací. Od té doby jsme říkali žárovkám Iljičovky. Rusko a Rusové nic nevěděli o Leninově zdravotním stavu. Stalin zakázal veškeré návštěvy a izoloval Lenina od světa. Směli k němu jen členové jeho rodiny. Fotografie zachycující Leninův konec, které byly dosud ukryty v trezorech archivů, ukazují tvář člověka, který už nežije v tomto světě. Nejznámější revolucionář historie zemřel 24. ledna 1924. Úřady zorganizovaly velkolepý pohřeb.
Vedoucí činitelé komunistické strany v čele se Stalinem slavnostně s velkou pompou doprovodili tělo do Moskvy. Svět dosud nepoznal nic podobného. Leninův kult vznikl právě tady, na jeho pohřbu, kde se nekonečný proud statisíců v mrazivém počasí přišel rozloučit s Leninovými ostatky. Evženie Šisterová, mladá militantní komunistka, byla mezi nimi. Když jsme vešli do místnosti, jen těžko jsme se vyrovnávali s emocemi. Všechny lustry byly obaleny černým krepem a orchestr hrál Chopinovy pohřební skladby. Byly tam hory květin. Určitě tam muselo být několik tisíc věnců. Tam navěrně bylo věnkov, no tisíci. Byli jsme dojati a rozechvěni. Všichni jsme měli slzy v očích. Silné emoce nás docela ovládly. Během tohoto výbuchu dojetí se zrodil mýtus, který žil 70 let. Poprvé v dějinách bylo tělo nejprve balzamováno a teprve potom ukázáno klanícím se masám. Ve stejnou dobu politbyro velmi pečlivě pohřbilo v nejhlubších sklepeních archivní budovy 6000 rukopisů, telegramů a dopisů. Nic nesmělo kompromitovat svatý obraz humánního, ušlechtilého a drahého zesnulého Lenina. Dnes víme s jistotou, že na konci svého života měl Lenin pochybnosti o správnosti cesty, kterou Rusko nastoupilo, a o možnostech vítězství socialismu. Nemůžeme však dokázat a ani nevíme, jestli někdy měl výčitky svědomí, jestli projevil lítost nad těmi, kdo byli deportováni, popraveni nebo zahynuli v koncentračních táborech. V archivech neexistuje jediný dokument, který by opravňoval historiky k takové domněnce. Já smatřila v archivě dokumenty. V oddělení osobních záznamů jsem se seznámila s dokumenty, které se týkaly mé rodiny. Viděla jsem i jiné spisy. Viděla jsem rozkazy podepsané Leninem. Všechny byly ve stejném stylu. Zastřelte, zavřete, deportujte. Jsou důkazem jeho nedostatku lidskosti. Nikdy jsem neviděla žádný příkaz k propuštění nebo něco, co by ukázalo nějakou schovývavost. Proto říkám jasně, Stalin byl Leninův dědic. Stalin jen pokračoval v tom, co Lenin tak úspěšně začal. On prodalšal. Na pořadu spolupracovali Miloš Slonek, Petr Griner, Dana Sislová, Jiří Plachý, Michal Pavlata, Michal Dupač, Jiří Meixner, Ivan Vaňous, Zuzana Trimlová a Jitka Kučerová. České znění připravila tvůrčí skupina Petra Zvonička. Česká televize 2001.